Takže jsem tam špatný kvůli tomu, že jsem... Takže jdeme hrát. Můj main brawler je teďka Edgar na Hyper. Počárčí. Pak se asi budu upgradit Dynamite, to je můj asi nejoblíbenější brawler, jo. Kobe. Brawl Stars musel jsem to restartovat kvůli tomu, že jsem to já zase nějak sekl. To Brawl Stars mi teďka docela dost seká, ale to mi nevadí až to moc. Nevadí spíš to... Hraju tu hru 6. den, takže vlastně něco málo. Já se najím a Nefer, malý lusák. Ty jsi teď přišla. Nechci. Nevím, protože se... Jo, to můj... Co?